Vítejte ve Vlašimi, konkrétně v zámeckém parku, o kterém se píše, že je jedním z nejkrásnějších parků v České republice. A vy tu můžete bydlet jen asi 50 metrů odtud, v pěkném zrekonstruovaném bytě 2+1. Pokud vás to zaujalo, pojďte si byt prohlédnout. Pokud se vám byt líbil, na nic nečekejte a zavolejte mi. Mé jméno je Martin Březina a těším se na viděnou na prohlídce. Remax Alpha. Kvalitní realitní služby.